Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 35 nadepsanou C5 a začneme prvním cvičením. A vy začnete, ano, správně číst zadání, tak prosím. Přečetli jste. Čti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Jdeme si přečíst tady ten první řádek. Lenka mamince koupila deset červených tulipánů a šest žlutých tulipánů. Máme přečteno. Nyní otázka. Ano, správně. Kolik tulipánů Lenka koupila mamince? Spočítáme. Příklad zapíšeme tady do těch linek. Takže koupila 10 červených, do příkladu zapisujeme desítku a to znamená, že přidáváme, vyjádříme znamenkem plus Šest žlutých tulipánů, 6 příklad, kterým zjistíme, kolik Lenka koupila dohromady nebo celkem tulipánů, 10 plus 6 rovná se... Výborně, Všichni řekli, že 16. A nyní ještě ta odpověď. Lenka koupila mamince 16 tulipánů. Ukázkový řádek stačilo? Já si myslím, že ano. Takže prosím, nyní přerušte video, dodělejte samostatně a potom se podíváme společně na řešení. Výborně, takže to řešení, trošku to takhle nad... roztáhnu. Tak, výborně. Lenka 10 plus 6, 16. Lenka koupila 16 tulipánů. Tak to máme. A teďka Barča, mamince, koupila 10 červených a 7 žlutých tulipánů. Příklad, kterým vypočítáte, kolik koupila dohromady 10 plus 7 rovná se 17. Máte? Výborně. Takže Barča koupila 17 tulipánů, Iveta, mamince koupila 10 červených a 8 žlutých tulipánů. Kolik dohromady? 10 plus 8 rovná se 18. Takže Iveta koupila 18 tulipánů celkem. Máte? Bez vás. Roman, mamince koupil 10 červených a 9 žlutých tulipánů. Kolik koupil Roman? 10 plus 9 rovná se 19. Roman koupil 19 tulipánů. Máme? Výborně. No a tady, co Radek, mamince koupil 10 červených a 10 žlutých tulipánů. 10 plus 10 rovná se 20, Radek koupil 20 tulipánů a to máte také, že jo. Výborně. Zkontrolováno, všechno to máte stejně, takže jsme porovnali řešení a zjišťujete, že jste, pra, že jste počítali úplně správně. No a půjdeme na další cvičení v dalším videu.